Čau, vítej na nejlepším kanále tady na YouTube. Jak jsi mohl všimnout, tak tohle je moje první video. Toto video bude takové informační, nebo jako kdyby takové plány, co budu mít do budoucna s tímto kanálem. Když si řeknete krychlák, prostě nechci, ať si představíte takový ty kanály, jak má třeba tady nejmenovaný tvůrce. Tak já vás zdravím, vy masturbanti, no. Jakož jsem takový jednoduchý, tak bych asi natáčel buď nějaký hry, vlogy, nebo až bych po případě měl nějakou tu webku, což jako zatím nemám peníze, tak bych možná zkusil streamovat. Chtěl bych natáčet i nějaký ty storytimey, protože já jsem takový speciální člověk, že já i když udělám nějakou jednoduchou věc, já ji stejně poseru. A můj hlavní účel, proč jsem tu, tak jsou memes. Sice ještě nevím, jak to budu dělat, ale uvidíte, jaký content si pro vás prostě za čas někdy přichystám. A teď už něco o mně. Jednou do roka si jdu zacvičit, takže jsem docela atletický typ. Rád koukám na YouTube, poslouchám nějaký random písničky a mám rád pandy a hlavně jídlo. Mé jméno je Walter Hartwell Bílý a žiju v Praze 5. Jinak mám 9 slepic a 5 z češtiny. Aby tohle video neskončilo takhle, tak mám tady ještě 2 věci, co bych chtěl říct. A ta první věc je rovnou, že tohle video bylo inspirovaný od Katrin a za druhé, jestli tě zajímá víc takového contentu, tak neváhej a dej suba. A uvidíme se u dalšího videa, což víte snad brzy, doufám.